Slávek Houra. Moderátor, scénárista, spisovatel, podnikatel, tvůrce televizních a rozhlasových pořadů, zpěvák, skladatel, textař, dědeček a žijící legenda 90. let Slávek Boura. Ahoj Slávku. Ještě, že ne babička. Ahoj Petře, ahoj všichni. Teda, já se na to dívám takhle, rozumíš, jestli z toho pálivého se už nekouří. Ne, ne, zatím je to dobrý. Zatím ne. Chystáš se nějak na babičku přejít nebo? Hele, v dnešní době se lusknutím prstu z dědečka může stát babička. Já nevidím jediný důvod, proč bych nemohl si zažádat o to, abych mohl být babičkou. Podívej se na mě, teď já už za chviličku klidně můžu vypadat jako stařenka. Je to úžasný. A možná, hele, dnešní doba tomu napovídá. A možná to pálivý tomu pomůže, protože já se zeptám na moji klasickou první otázku, jak si na tom s pálivým jídlem? Já pálivá jídla mám rád. To znamená, že já preferuji asijská jídla před italskou, brazilskou, českou kuchyní. Já prostě asijskou, respektive čínskou a korejskou. To znamená sladkopálivé. To mě třeba baví. Musím říct, že tady je připravené mléko jako eliminátor chuťový buněk, ale já jsem laktofob. To znamená, toto je nepřítel a toto je nepřítel také. Aha. Dva nepřátelé vznikají přátelé. Víš, jako dva mínusy jako se vzájemně. No, ale jestli teda si laktofob, tak to budeš tak mít pozor, extrémně jo, ne, teda ne. Těžké. Nekoštuj. Říkaj, to musíš sníst celý. To musíš sníst celý. Nebo takhle, jako. Důkazem pálivosti je právě tento ubrousek. Člověk se potí, no. A dneska se člověk potí úplně normálně, nejen kvůli horku, ale kvůli všem těm věcem kolem a kolem. Ale kolem to musím sníst, nebo co? No. Jako celý, ideálně. Jo? Pokud sníš všechno celý, tak se pak dostaneš do síně slávy, což je vrchol kariéry, Hall of Fame se to jmenuje. Koho by zajímala nějaká síň slávy? Důležité je mít radost z toho, že člověk ještě cítí svoje tělo. A musím říct, že cítím. A věří Bobek dobrý. Že jo? Uvidíme, jestli svoje tělo budeš cítit i za třeba 40 minut. Nevím, přestávám tě vidět v tuhle chvíli. Až mě uvidíš třikrát, tak je to správně. Kdybys přišel, on byl takový pořád rande, nevím, jestli jsi o něm někdy slyšel. Já ho nikdy neviděl. Já jsem pár dílů viděl, bylo to celkem zajímavé. Byla to taková esence 90. Tam se seznamovali lidi a oni tak říkali, když přišli k tomu člověku, jako, jak by se představili. Jak ty by ses představil, kdybys do toho pořadu třeba sešel seznámit? Ahoj Slávek, já jsem takový charakter divnej, ale nikdo v podstatě mi nerozumí, ani sám sobě si mnohdy nerozumím, ale to je dobrá cesta k tomu, abychom si navzájem porozuměli. Aha, tak přátelé, můžete to rovnou střihnout na ty kompilace, co jsou na internetu. Kočku mám doma. A jaký se ti líbí kluci třeba? Mourovatý. A co mourovatá? Dobrá. To je to sladká. To je výborný. To musím pochválit. Ty jsi studoval na pedagogické škole. Univerzita Karlova. Ano. Naše nejlepší v České republice. Hluboce se propadá. Trošku se stydím. Škoda. A dělal jsi tam práci na téma volnočasové aktivity narkomanů. Šel jsi do hloubky, Petře. Moc tě pochvaluji. Děkuji, ano, děkuji. Ano. A prosím tě, jaké byly volnočasové aktivity narkomanů za komunismu? Mě samozřejmě dělali všechny překážky k tomu, abych tu diplomku napsal. Já jsem čerpal práce, respektive čerpal jsem z prací, které byly vydávány v 60. letech. Tedy se připouštělo, že nějací narkomané jsou. Nebylo jich hodně, ale zvláště v té hudební a herecké sféře byly. A protože já už jsem byl muzikant, že jo, takže jsem si říkal, náš kytarista byl vyléčený heroinista. Takže vylečit se z heroinu, to je velká palba. Vypadaly mu vlasy, zuby a tak dále. Ale dal se dohromady a celá kapela ho vlastně zachraňovala. Oni mi házeli na univerzitě klacky pod nohy, protože říkali, ale přeci žádní narkomané tady nejsou. A čerpal jste ze špatné zakázané literatury a tak dále. Takže já jsem obhajoval diplomku až na podzim. Já jsem nic dělat. V komunismu prostě narkomané nebyli. No, oni připouštěli, že ano, ale. Jo, ale. Aha. A, no a počkej, a teda jaké byly ty volnočasové aktivity ještě?
Co jako takový narkoman za komunismu dělal ve volném čase, když zrovna nefetoval? Řekněme, že dělal art. Dneska je art terapie přeci velice populární, takže v podstatě narkomani v komunismu dělali art terapii. Myslíš, že se ta art terapie nějak posunula od té doby? Nebo, v zásadě ano. Nebo základy zůstávají stejné? Tehdy v těch osmdesátkách art terapie nebyla pod dohledem a byla v podstatě, řekněme, taková chaotická, nebyla organizovaná. Dneska se art terapie organizuje už pod nejen psychiatrii, ale pod psychologií. Takže ano, je organizovaná. Mm-hmm. Dneska by se to psalo, panečku. Ale no, proč já jsem krom jiného o tom mluvil? Já jsem o tom původně nechtěl mluvit, ale ty jsi měl takovou zkušenost šestiletou s drogama, ne že bys je bral, ale oni tě obvinili z toho, že jsi je měl převážet a teď prej došlo k nějakému konečně rozsudku po šesti letech. Ano, 29. června jsem se dozvěděl, že jsem byl z obvinění osvobozen. Pravda, nepravomocně musím říct, protože dokonce prázdnin paní soudkyně má vypracovat písemný elaborát zdůvodňující její vyhlášení a potom má státní zástupce nějaký čas na odvolání. Pravda je, že 6 let mě média masírovala, protože média milují takovéto věci, ale málo kdo se dozvěděl, že došlo k tomu osvobození. Pravda je taková, že těch 6 let bylo dost tvrdých, protože já mám k drogám velice netolerantní vztah, a dokonce uzavřený vztah. A když já řeknu třeba, že jsem nikdy neochutnal kokain, tak říkám, ty kece, fakt, jo. Jsem říkal, no jo, dobré. Hele, a jednou jsem si dal šluka trávy, opravdu. A to mi udělalo tak špatně. Hele, já jsem z taková ta generace, která má v podstatě ráda alkohol, ale už jsem ve věku, kdy už ho vlastně omezuju a nepotřebuju. A jsem tabakista. To znamená, ano, občas si dám jako elektronickou cigaretu, ale tabáček je tabáček prostě. Takže já jsem v podstatě uzavřen ve své věkové pixle a moc se mi nechce z ní ven. Takže všichni se mi smějou, že jsem dělal muziku, že jsem byl v médiích a že jsem neochutnal takové jako základní věci. No neochutnal, protože mě to ani nezajímá a ani nebaví. A dokonce, když jsme studovali v podstatě tu speciální pedagogiku, tak nám v biologii a v psychologii nám ukazovali, co všechno dělá FET s mozkem třeba. A to bych opravdu dneska promítal v hlavních vysílacích časech na mainstreamových médiích. A jenom jenom v rychlosti, co dělá FET s mozkem? Nějaký fakt echt, jako nějaká dobrota? Méš nádobí? No ano, někdy, když jsem donucen fyzickým násilím. A méš houbičkou nebo hadrem? Jakdy, většinou houbičkou teda. Tak takhle. Prostě mě chudala, víš, tady se je taková už... To už je taková zlá. Taková... Vypadá... No nic moc, člověče. Ale je pálí. Jako tak, tak. Zatím to vypadá, že ta první tě pálila nejvíc podle detektoru. Ne si jazyče zvyknul, než si prostě chuťové kapsičky prostě jako navykli. No. Tehdy byla jako TV Nova, což byl fenomén, který ten, kdo nezažil, ten start a co se kolem toho dělo, pak těch hlavně prvních pár let, tak si to nedokáže představit. A mě by zajímalo, jak to třeba fungovalo na Nově, jako vůči vám, jako moderátorům, které jste byli ty hvězdy. Když jste třeba přišli do práce, byl tam červený koberec, ovývali vás, už hrozny tam nachystané, nebo jak to jako fungovalo, jak vůči vám se stavěli v té době? My jsme na Nově byli zaměstnanci a měli jsme dvojí danění. Takže my k tomu, že jsme dostávali plat, tak jsme dělali kšefty samozřejmě vedlejší a to stát sečetl a z toho jsme udělali druhou daň. Jo? Takže my jsme státu jako zaplatili dvojí daň. Gratuluju. Děkujeme. My děkujeme taky. Ano. A tak my jsme tam chodili jakoby do zaměstnání, ale pravda je taková, že my jsme si dělali, co jsme chtěli. Že žádný dramaturgický bůh nad námi nikdy nebyl. A že i rande prošlo asi 4-5 mutacemi, aniž by si toho vedení všimlo, respektive ve zpětných zrcácích oni ano. Oni si toho nevšimli, já jsem myslel, že to bylo na jejich... My jsme to totiž ty změny nenahlásili a přesto nám to prošlo. To dneska už si nedokážu představit. Počkej, ale to byly velké změny, jakože to bylo od stolu až do megastudia. No. Nevšimli si. Nevšimli. Hele, pan doktor Železný měl vždycky jako velkou výhodu v tom, že si vzal čísla a řekl, OK. Takže bez postihu.
Ale například, když jsme dělali první homosexuální rande, tak to bylo přímo zakázané. Naše dramaturgyně skvělá prostě byla za doktorem Železným, ta řekla, v žádném případě, a bouchl do stolu. A my jsme řekli, ale, no tak my si to uděláme. A teď si představ, my jsme to natočili, homosexuální rande, aniž bychom to vedení nahlásili, nikdo jim to nebonznul a my před odvysíláním jsme obvolali novináře. Takže Železný se to dozvěděl od novinářů a ve Volejte řediteli říkal, že ten jeho nápad byl velice dobře přijat. No a to bylo poněkud homofobní teda. Tehdy doba byla, řekněme, uzavřenější než dneska. Samozřejmě byla konzervativnější doba a proto jsme jako první byli za hrdiny, aniž by nás kdokoliv plácal po ramenou. Aha. Pak jsme udělali lesbické a to prošlo, jak to vyvanulo vysloveně. Jo, toho si ani nikdo nevšiml. Mm-hmm. A to mě vlastně zajímalo, protože Železný, nebo pan ředitel Železný, byl tehdejší ikona a mě by, nebo jednak, pokud vím, tak on vám přesunul rande před svůj pořad, aby si zvýšil vlastní sledovanost, volejte, že jo. Protože rande nejdřív jelo podvečer a pak jelo před ním, je to tak. A to mě zajímalo, jak se s ním jako spolupracovalo na bázi toho, že mě přišel jako takový, že to řeknu eufemisticky, že jsem měl tak jako rád sám sebe. To nevím, do jeho hlavy nelze vidět ani tehdy, ani dnes. Ale byl to dobrý obchodník a dobrý strateg. A myslím si, že tehdy se opravdu skutečných mediálních profesionálů na ulici neválelo tolik. A on byl jeden z mála. My jsme se s panem doktorem Železným nemuseli. Neměli jsme se moc rádi, ale vzájemná úcta a respekt jako tam fungoval z obou stran. Já byl zaměstnanec, on byl můj ředitel, ale on i ten respekt a úctu projevoval po svém. Takže jsem si neměl na co stěžovat. Já když jsem tu měl Terezu Pergnerovou, tak jsme se pobavili o tom fenoménu té doby, kdy k nám jezdili jako áčkové hvězdy, jako celosvětové áčkové. U vás byl třeba David Hasselhoff, že jo? Těch tam bylo. Absolutní bomba. To byl v podstatě ráj, protože Česká televize neměla co nabídnout a Nova měla několik pořadů, kde se ty firmy mohly blejsknout světovýma ksichtama. To kvůli zvýšení prodeje samozřejmě trh. Takže my kromě ESA jsme stejně jako rande, stejně jako snídaně byli k tomu stvořeni, aby ty Ačkové i Bčkové hvězdy procházely našima rukama. A tak se nám dostalo prostě stejně ve snídaně jako v rande, prostě ten David Hasselhoff ku příkladu, že jo, ten byl skvělej. Ale nejenom, tam byl DJ Bobos, tam byl Scooter, tam bylo prostě spousta jako zajímavých kapel a interpretů. Já už si říkal, ale nespomenu, kdo všechno. No. Ještě jedna věc mě tam zajímala, jak se tehdy, já vím, že jsi nebyl ve zpravodajství, ale jak se tehdy řešila třeba politika na Nově, protože ty jsi u Standy řekl, že tam třeba pan Klaus měl aféru, pak měl nějakou schůzku na Nově a pak už pan Klaus na Nově aféru neměl. A pan Vávra to musel zachraňovat, jo. A pak byl odejít, nebo odešel, nevím. No a počkej, jo, a jak to zachraňoval, nebo... Hele, to se jenom proslýchá. Říkávalo se, to je moje taková oblíbená věta. Co se tehdy říkávalo? Říkávalo se, že... že zpravodajství je tady od toho, aby koncentrovalo nějaké informace a pro investigativce byly otevřené dveře. Proto taky vznikaly investigativní pořady. A tehdy byly otevřené dveře natolik široce, že se mohlo jít do jakýchkoliv politiků. Příkladem gumáci, příkladem velká legrace z politiků, příkladem toho, že i politici tančili a zpívali v silvestrovských a vůbec takových těch show v osmi. To je pravda. Že jo, v prime timeu. A v podstatě ta kultura s tou politikou se takhle jako smíchávala a samozřejmě investigativci z toho mohli vytáhnout různé informace.
A taky ti lidé ještě nevěděli, co s těmi informacemi, politici ještě nevěděli, jakým způsobem se mají chovat. Byli k sobě relativně blízko a rok od roku se to celé vzdalovalo. No a pan Klaus bouchl jednou do stolu a řekl, tohle se mi nelíbí. A budu se moc zlobínkovat. A tak se zlobínkoval. Tak krásná diplomatická odpověď a každý, ať si spojí ty tečky sám už. Není doba správná na pravdomluvnost. To není moc pozitivní věta, ale dobře. Mě by zajímalo, ty máš celkem rád literaturu a já tady mám takový kousek a mě by zajímalo, jestli poznáš, který spisovatel to napsal. Jo? Takže budu citovat. Píše se rok 1591, březen v Praze. Už stačí. Edward Kelly dýchal ztěžka. Vždy si musel odpočinout poté, co vystoupal těch 66 schodů do prošedlé místnosti v podkroví věže, kde měl svou další alchymistickou dílnu. To napsal Shakespeare nebo kdo to byl, nevíš? Jasně, jasně, hezká provokace. Petře, ano, autorem jsem já, skutečně ano, to je první věta toho mého románu Magické zrcadlo, který dosud ještě nevyšel. Který nevyšel? Ano. A já ho přesto mám. Asi ne celý rukopis, to by mě docela překvapilo. A jak ses k tomu dostal, člověče, to mě docela překvapilo teďka. Já mám... Ale mile, mile. Já říkám, že já mám přímou linku na Satana, takže když potřebuju něco vědět, tak já to dostanu. Četl jsi těch 5 kapitol? Já to mám, když ti to řeknu, tak to budeš vědět, odkud jsem to dostal. To je v pořádku, Ale já jsem v průběhu toho čtení a musím říct, že se mi to fakt jako líbí. No ale ty jsi o tom řekl, to jmenuje se to Magické zrcadlo, já teď nevím, jestli už jsme to říkali, ale že dle tvých slov je to kniha, kde je hodně silných věcí, které mohou čtenáře ovlivnit na hranici jeho možností, přání a sil. Jak tomu máme rozumět? Jak tě můžou ovlivnit na hranici, kde to bylo přesně, na hranici možností, přání a sil? Směšuje se tam totiž, řekněme, fikce, která nemusí být fikcí. Jde o to, že Francis Garland, který byl údajně v Praze, protože jeho životopisy nemají 10 let zmapovaných. A během těch 10 let se prý objevil v Praze, zrovna v době Edwarda Kellyho. A já jsem si dovolil vytvořit takovou fikci, která možná ani fikcí není, že z průměrného herce Edward Kelly vytvoří geniálního dramatika pro dobu budoucí. Jsou v tom díle napsána evokační zaříkadla. Potkává tam opravdu tam zhmotňu dva démony. Jsou tam pravidla desatero, která k sobě přijít. To znamená, jak ze sebe udělat lepšího člověka. Ne morálně, eticky, ale vnímavějšího k životu jako takovému. Promiň, jenom co znamená zhmotňuju tam dva démony? No to si musíš přečíst. Petr. Tam ještě nejsem asi. No a tam skutečně se dva démoni zmotňují. A počkej, nezmotní se mi třeba u mě v ložnici. Ale ten přesný popis, jakým způsobem evokovat něco takového, ale z té stavebnice jsem vytáhnul pár kostiček, takže i když to člověk zkusím, něco mu chybí. Hele, a čím si teda vysvětluješ, protože ta synopse mně přijde jako super, jak jsem to četl, tak je to i dobře napsaný. Děkuju. A v čem je problém? Proč to nikdo nevydá? Hele, ještě jsem asi nenatrfil člověka, který by řekl, OK, já do toho půjdu, je to teda jakoby asi pro úzkou vrstvu lidí. A já říkám, zaplať pánbu, já nepíšu věci pro všechny. Já naopak chci vybírat čtenáře podle svého. Je to arrogantní drzost ode mne, ale protože mi to jako neživí, netlačím na pilu, tak si klidně můžu říct ano. Já si budu vybírat čtenáře, ne, že čtenář si bude vybírat autora. Hele, to drzí, co? Hele, já si myslím, že v příštím roce by už ta knížka snad i mohla vyjít, i díky možná dnešnímu povídání. Ale je to tak divná kniha, že by mohla oslovit až příliš mnoho lidí, než bych chtěl.
protože nesmírně si akcentuju to, že čtenář by měl chápat a vnímat, co tam píšu, aspoň z 50%. Mm-hmm. No, já když na to navážu, co jsi říkal třeba o těch démonech a tak dále, tak ty jsi taky napsal Nedamovský Poltergeist, že jo, to už je známější možná. Kde to bylo, že tam 6 dní řádil Poltergeist, bylo tam tuším 40 samovznícení. Přes 50 dokonce myslím. Přes 50. Ale to není důležitý, no. No. A... Skutečně jsem ho prožil na vlastní, Byla tam kriminálka, policajti, hasiči, amatérští, profesionální. Byl kolem toho velký šrumec, ale policajti to museli uzavřít, pachatel neznámý. Ono totiž, ta paní, u které to bylo, u které řádil a páchal ty legrace, ten poltergeist, tak to byla zrovna echt moje kamarádka. Její penzion vyhořel a my jsme měli tu čest u toho přímo být. Hele, já jenom, dneska ti může taky hrozit samovznícení, tak opatrně, jo. Zatím je to dobrý, A já teda kvituju s velkým respektem, že to mlíko zatím se nedotk, protože vím, jak je to strašný. Hele, to je právě ta schizofrenie. Co se ti děje v kuse? Znáš to, Petře, jo? Co je horší? Pálit? A nebo se pozvracet? Mimochodem, já nevím, jestli to divák ví, jo? Tady to je připravený obecně, ano. To není jenom pro mě. Je to multifunkční kyblík. Ale je to připraveno, kdyby náhodou. Stát se může lecos, ale ty se zúčastnil taky nějakých takových rituálů. Jednak, co vím, tak ty jsi říkal, že pokud někdo není studovaný v tom, tak by se od toho měl držet dál. Ale ty částečně si a něco takového si zažil. Není liš pravda. Pan profesor Nakonečný, říká ti to, Petře, něco? To jméno jsem slyšel a vůbec si to nedokážu k ničemu přiřadit. To byl pan profesor a to si každý najde na internetu. Profesor Nakonečný. A to byl specialista přes entity, hodně studoval a nejtalentovanější žáky i školil, nechal se je studovat u sebe a on je slavná taková ta historka, že on teoreticky věděl všechno, ale z praktického hlediska věděl, že nemůže, protože my nemůžeme všechno vědět. Jsou určitá místa vědění, kam nám není příslušno. A zaplať pámu za to, protože v těch bodech bychom dělali takový bordel, my lidi jsme strašní svině v tomhle stavu. No a jednou se svým studentem šel do lesa a on byl Jihočech. Branišinovský les to nebyl, takže to bylo kolem Tábora, protože on zbytek svého života už dávno zesnul, prožíval v Táboře. Šel se svým žákem a teďka udělal rituál a nic se nedělo. Sakra, tak něco jsme opomněli, něco špatně. No tak to se nenájzel, pojedeme domů. A najednou všechno stichlo. Najednou prostě přestal šumět les. Ptáci se odmlčeli. Vůbec se nehýbal vítr. Nepřirozený stav. A najednou vidějí po cestě, jak jede vír. Pak se probudili, počúraný, pokakaný prostě a tak podobně. Byli rozsuchaný, byli trošku jako potrhaný, ale nic jako fatálního. Ale nic si nepamatovali. Jsou věci, které by se neměly přitahovat. My lidi máme pocit, že všechno zvládneme, ale není to pravda, je to dokonce přímá lež. A proto si myslím, že je správné, že většina lidí nechce v tyto věci uvěřit, protože tak je to správné, ať nevěří. Mm-hmm. A by the way, jak jsi začal o tom mluvit, tak jsem tady začal ozývat takový podivný zvuk. Vůbec nevím, co to bylo. Zdělalo to jak nějaký nářek nebo něco zajímavé. Každopádně mě by ještě zajímalo, ty jsi tam měl, vy jste někde experimentovali s Ouija board a tam se vám, co se tam dělo, ať to nevyprávím já. Dobře, už to bylo asi v otevřených zdrojích. Já říkám, já mám zdroje dobrý. Mám kamarádku, která je médium a my jsme potřebovali vyřešit určitý rozhodovací proces. A navrhli jsme, protože když seš médium, tak my jako to nemám rád, takový jako cirkus, ne? Dali jsme destičku, normálně pod nos, tam jsme udělali jsme prostě oju, že jo. Vzali jsme skleničku panákovou, No, udělali jsme tu prostě ten cirkus, no a ona nám to začala odpovídat samozřejmě na ty otázky, no ale najednou ve chvíli,
když nám to jako většinu otázek odpovědělo, tak ta sklenička začala psát docela vulgární věci. Ona jako ta kamarádka Bílé médium začala jako synout trošičku, jakože je to špatný. A najednou v té skleničce se jako, ta sklenička se zamžila. Tak jsme ji skvrli, vyfoukali, umyli, vytřeli to a když jsme šli na terasu, tak potom ono něco začalo tu kamarádku bít. Jako jak bít? Představ si 150-kilovou, 150-centimetrovou dámu, která je nemocná, protože měla už za sebou tehdy takových 15 operací. A ona začala prostě, jako kdyby dostávala fakt jako facky a do držky prostě takovou... Mně nenapadlo nic jiného, než jí na ní skočit a přikrýt jí svým tělem a tím pádem to dobře už. Ale to se asi spíš týká jiného pořadu, ne? Hele, pojď na toho, do toho mostu, pojď. Já jdem na to. Já jsem si vzpomněl ten kyblíček, čověče. Hele, možná ještě dneska přijde vhod. Já vždycky, když tady mám nějakou legendu 90. let, tak mě zajímá, jak ty vnímáš, jak se posunula ta doba od 90. let do dneška. Jako v čem konkrétně se to posunulo a jak to vnímáš dneska? Posunula se velmi významně, protože my jsme už ta stará generace, která poslouchala ty Zeppeliny, Purple, AC a tak dále. A naším hnojivem byla rocková muzika. Nemluvím o těch popících. A my vidíme přes tu rockovou muziku ten svět. Je hodně rozšafný, hodně odpouští. Protože i my nutně potřebujeme, aby nám bylo odpouštěno, protože Big Beatáci, tak jak v českých zemích se tak jako říkávalo, se napáchali dost takových zvláštních věcí. Překračovali hranice. A to překračovali hranice nejen mainstreamu, ale i establishmentu. Dneska média pro establishment pracují. My jsme byli v 80. ale v podstatě i v 90. v undergroundu, i když se to tak nezdá, v mém případě už act ne, když jsem byl v mainstreamu. Ale já jsem zase zpátky jako v undergroundu, když to vezmeš kolem a kolem. A tohle, že tady jsme takhle jako v neoficiálním studiu, už to vypadá tak jako, že jsem v Androši. Svět se samozřejmě posunul mnohem dál. Říká se mu, že je korektnější, ale já si myslím, že je lživější. Že věci, které by se měly nazývat správnými jmény, jsou nazývány nesprávnými jmény. Začínáme žít ve falši a zvykáme si na to, že faleš znamená pravdu. A to nové pokolení, které se narodilo, nemluvím o mileniálech, ale řekněme v roce 2010 a dál, nevím, to už jsou áčkoví, nebo co to je vlastně? Jako já se v těch generacích už taky nevyznám. Už nemoc. My jsme boomři, ale musím říct, že oni už si zvykli. Když byl trend před několika málo lety, že byly 90. výročí televize nová a tak dále, bylo trendy prožívat si nějak ty 90, tak proti mě seděl, já nevím, 20-letý novinář a když jsem mu to popisoval, on mi vůbec nerozuměl. To bylo jako s tím ajťákem. On vůbec nevěděl, o čem já mluvím. A já mluvil o svobodě a on vůbec netušil, o čem já mluvil. To je ale jako celkem děsivé a smutné to, co zprávě řekl. A byl to novinář. Že vůbec nechápal koncept toho, že jsme si třeba dělali jako v rámci názoru, zákona, co jsme chtěli. Podle mého názoru jenom poslouchal, říkal, keci, prdy, beťary, prostě jasný. Jsi to vymýšlí dědek, prostě ty vole. Jako, jo, dědek si prostě jako už jako, tak jako, jo, víš co, pomáduje ty staré svoje šediny a vzpomíná, jak to kdysi dávno. Good times, bad times. No ne, ale tak dobře, tak pojďme to probrat, protože pokud ty říkáš, že třeba dvacátníci už tomu vlastně nerozumí ani tomu konceptu, co byla ta devadesátková svoboda, jak jim to chceš ale vysvětlit? Protože pokud to nechápeš, tak to nemůžeš aplikovat. Hele, já přeci ale nemám potřebu někomu cokoliv vysvětlovat. Já bych jim to vysvětlil, aby to pochopili, ono to bylo dobrý. Představ si, že budeš někomu vysvětlovat,
Rozdíl mezi muzikou 70. a 60. let dnešní třeba 15-leté dívce. Ona nechce, abys to vysvětloval. Dnešní generace nepotřebuje, aby si něco ty jim vysvětloval, protože ty jsi ještě mladý kluk, ale já už jsem odpadlík, já už jsem jako na hranici vůbec únosnosti, protože oni přebírají ten svět, zatímco já jsem držitel té pomalu pohasínající pochodně, kterou jsem dostal od svých předků, a oni svoje předky nemají rádi, nechtějí je vykopávat z hrobu. Ale já vím, že my stojíme na ramenou našich předků, kteří stáli na ramenou dalších předků, a genotyp je taková svině, že i ty mladí v druhé polovině jejich života dožene. Ale oni si na to musí dozrát. Opět jsme zpátky. Musí dozrát. No jasně, ale do té doby se může napáchat poměrně dost a v dnešní době digitálních technologií často už i nevratných škod. Na tobě? Nebo na situaci, na prostředí životním, na ekologii, na ekonomice. Proč myslíš, že páchají? Z našeho úhlu totiž páchají, ale oni myslí, že páchají dobro. No právě. No, ale tak to je ale běžná, historicky běžná, úplně normální záležitost. Jenom se urychlila, že už to není ob generaci, ale už je to v půlce generace. No, hold, rychlá doba. No, ale není třeba ten problém v tom, nebo kde já to vidím často, že v 17 je každý revolucionář. Já jsem byl taky. Dneska bych pravděpodobně se možná přilepoval k silnicím. Vůbec to nemůžu popřít. Ale co se dělo v naší době, takže nám ti říkali, počkej, až ti bude 35, uvidíš to jinak. Já. A nikdo nám nedával jako prostor se někde profilovat a ti dospělí se chovali jako dospělí a nepřistoupovali na to. Ale teď se podle toho mění jako světová politika a tak dále. Ne, že by to bylo úplně jedno, ale vím, že všechny vývoje mají nějaký smysl. A mluvím v plurálu, to znamená ne vývoj, ale vývoje. My v České republice jsme se zamilovali do myšlenky, že jsme středobodem světa. A zde myslím jenom Českou republiku, ale myslím tím evropské země, Evropskou unii, transatlantický kulturní prostor. Ale ono tomu tak není. Člověk vyjede do Asie, Afriky, Latinské Ameriky a máš po ptáčkách. Já jsem se nacestoval taky hodně. A musím říct, že když jsem byl na Sri Lance například, tak jsem hledal informace o Evropě, o Spojených státech. Já jsem se nemohl dopracovat k těm informacím. V obchodech byly nadnárodní, nebo zastoupené zboží nadnárodních značek, ale jinak tam byly australské, japonské, čínské značky. A mluvilo se pouze a výhraně o Austrálii a o Asii. Ale o Evropě ani pes neštěkl. Tam mi to bylo úplně jedno. A já rozumím, že my jsme tak jako zvyklí historicky, že Evropa a Spojené státy byly lídrem světové historie. Nejlépe na celém světě psali básně, nejlépe na celém světě psali romány, nejlépe na celém světě vytvářeli ekonomické struktury. My ale špatně chápeme to, že už máme po žížalkách. Evropa totiž už neumí nic objevného světu dát. A tak si to svět vezme sám. Já jsem tě tady chtěl představit i v těch jako netolik známých jako tvojích profesích, protože ty mě přijdou zajímavé. A jedna z nich je, že ty jsi vlastně český Mark Zuckerberg. Peprnet. Ne, ale počkej, já to chci uvést tak, že jestli ti třeba nepřijde trošku, když se podíváš na, jaké dneska mají obraty Facebook nebo Instagram, jestli ti nepřijde škoda, že jste nesehnali investora, aby Peprnet podržel. Kdyby diváci nevěděli, tak ty založil první sociální síť v Česku. Hele, tehdy byl internet v podstatě v rukou jenom odborníků nebo pseudoodborníků a neměli moc velký zájem, aby se tento svět, nebo aby do tohoto světa
přišla veš jako já z entertainmentu. Nikdo na to neměl zájem. Moc si vlastně tuhle zahrádku okopávali sami a takové lidi, jako jsem byl já, nechtěli. V Čechách dvojnásob. Ale já měl velkou radost, že jsem se tehdy poprvé dozvěděl, že existují ajťáci. A ten ajťák, já jsem měl vysvětlit ajťákovi, co po něm chci. A teďka dva, který umějí česky. Jo? Stejné příslušnosti, jako národní příslušnost. A teď proti sobě sedějí dva lidi, kteří si vůbec nerozumějí. Já mu vysvětlu, co chci, a on říká, ti nerozumím. Nakreslí mapu webu. A já jsem na něj koukal a říkal jsem, co? No napiš, co? A pak mi to jako, jo, a pak mi začalo svítat, že co chci, výsledek, jak se k tomu výsledku mají ty věci doporu. Takže já jsem měsíc seděl, dělal jsem něco, co jsem vůbec neuměl a chtěl, a výborná věc, že jsem vlastně vytvářel něco, co jsem měl v hlavě, ale začalo být, jo, co zobrazováno. Pak jsem mu to takhle přinesl, on se na to podíval a říkal, OK, a bylo to. Hele, a jak se ti, protože pro mě ajťáci, to je jednak jiný živočišný druh úplně pro mě, a ještě jsou z jiné galaxie. No jo. Já vůbec tomu nerozumím. A co já znám, tak skoro všichni říkají to tež. Jako, jak se ti s tím komunikovalo? Já jsem komunikoval jenom s jedním. Měl jsem ho přiděleného a oba dva jsme byli v zoologické zahradě, ale ten druhý byl v kleci. Z úhlu pohledu toho druhého. To znamená, já jsem seděl v kleci pro něj, on byl na svobodě a já byl v kleci a z mého úhlu pohledu to bylo obráceně. Jako kdybych přišel na psychiatrii a vysvětloval prostě, že pane Napoleone, vy nejste Napoleon, ale zkuste si Stalina. Napoleon mi nebude rozumět. Aha. Stalin ano. Takže jinými slovy chci říct, že ajťáci jsou jako Stalin. Ne, já jenom říkám, že prostě já mám rád diverzitu. To znamená, já miluju zvláštnosti a odchylky, anomálie. Jo? To znamená, já jsem se učil vlastně, že existují ještě jiní lidé živočišného druhu, kteří vypadají jako já a přitom asi přiletěli. E.T., jiný, ale ufouně existují. Že jo, mají ty mimikry, jakože vypadá jako člověk, jasně, vlastně mluví částečně jako lidi, ale nejsou to lidi. Ano. V podstatě je to taková umělá inteligence ve sofistikovaném těle. Vypadá to jako člověk a přitom je to robot. Zdravíme ajťáky. Doufám, že nás ale já mám rád, co bez vadí. Já taky radši, nebo nás ještě začnou hekovat. Ne, vůbec jak mám rád, opravdu. No. Jo, já taky. Ale já teda obdivuju, že zatím ses nedotk mléka. Jako, kdo to nežral tady tohle, tak si nedokáže představit, co to je. A ještě no, u toho mluvit. Zatím ne. Jo, tak to vypadá jako ten mozek toho kokainisty. No tak dobře, Kaštelensten. A ta vypadá, ale no, tak takhle vypadá peklo. Tak jo, zkusíme. Hele, ale jestli pokousnu ti to dáš bez mléka, protože tady jdu vždycky do mléka já. Všimni si jedné důležité věci. Divák si toho velice pozorný určitě všiml. Začínám zleva, ač pravičák. Jdu teď ve vlně levičáckého populismu. Taky se ti to pravděpodobně vymstí. Ty vado, a tady ta je hustá teda. To je vůně no, tak to bolesti. Je tak a to je právě ten nepřenosný zážitek. Nejen ta pálivost. Ale ta pálivost totiž... ten... Tyjo, to, ale to je síla teda. Totiž pálí jenom nosem. Takže stačí půlka, jo? No žádná půlka nepak, ale toho se dotknu jazykem a hned mi vypadne. Tyjo, ale to je zajímavý, ale to je sušený. To je neofilizované. To je jak popcorn. Tak já jdu do toho. Tak. To vůbec není špatný tohle. Chutná ti... Jsi první člověk, kterému tohle chutná. To je dobrý, to nemstám. To mi všichni ostatní říkají, že ty omáčky jsou v pohodě, ale tohle už je... Ale. Hele, ale teda... Je to horší, když čuchnu, než když se ochutnám. Hele, to je dobrý tohle, to mě pak... Ne, nechvál dne před večer. Hele, bylo to dobrý a teď to má ten účinek, jo? Jo.
poněkud paralyzující, pravá strana mi právě odpadává a odchází do vyšších lovišť. Ano, ano. Taky když půjdeš, pozor, pak třeba když půjdeš domů, můžeš spustit požární alarm, jo? Tak bacha na to. Jenom když projdeš kolem toho čidla. Jestli ještě neumřeš, tak já tady mám pravidelný segment, který se jmenuje Co tě sere. A tady je to o tom, že můžeš... Oficiální název? To je oficiální název. Tady je to o tom, že můžeš mluvit o čemkoliv, co tě sere. Je to taková psychologická poradna. Co tě sere? Já se teda vyhýbám vulgarismu, jak to jde. Takže já, než k tomu vulgarismu dospiju, tak začnu jako, co mě štve. Štve mě, že závist, nenávist a otevřené hejtování se stalo oficiální doktrínou. Může se, a je to společensky přijatelná věc. To znamená, že vzniká nepsaná společenská dohoda, společenská domluva, že lze udávat, bonzovat, vymýšlet si, uřkávat zlým slovem, zlou slinou, otevřeně nenávidět, vyhrožovat a tak dále a tak dále. A stalo se to společenskou normou. To mě sere. Protože je to akceptování neakceptovatelného a asi jsem možná příliš velký estet nebo etik. Tyto věci mě moc zlobí. Jak jsem na začátku říkal, zlobinkujou. Zlobinkujou tě. A prosím tě, co bys s nima dělal, když tě tak zlobinkujou? No, nepodporuji je samozřejmě v toto. Jo? To znamená, moje sociální bublina není plná těchto lidí. Já, ač pedagog, tak vím, že spíš příkladem, než dobře míněnou radou. Protože dobře míněná rada mnohdy škodí daleko víc, než mlčení. Protože dobře míněná rada nepřipravené osobnosti může vytvořit zdroj oponentury. A ač si myslí mnozí, že žijeme v otevřené společnosti, ve skutečnosti z mého úhlu pohledu, pochopitelně, a můžu se mýlit, se spíše společnost uzavírá. Mm-hmm. A to mi taky se ne. Tak jsme se k tomu krásně propracovali o to, že je to zlobínkuje. A víte co? Ještě jedna věc. Vzdělanost. U nás hodně klesá. A vzdělanost netkví jenom v tom, že lidi mají možnost číst internet, Google. Ale nedokážou spojovat věci dohromady. To Google totiž nedokáže. A obávám se, že to zatím nebude umět pořádně, ani umělá inteligence, ze které mám ne obavy, ale přímo strach. Mm-hmm. A já bychom to nějak v pozitivnu zakončili, tak já mám dvě klasické otázky. A to je první, co bys kázal hejtrům obecně? Jako takovým těm lidem, co hejtujou cokoliv, co člověk udělá. Hele, já mám to velké štěstí, že zase tak velká hruza to není. Že v našem oboru jsou celebrity, které dostávají od hejtrů daleko větší nálože. A když mě začnou hejtovat, tak já jim vždycky dám ten rozesmátej smajlík a nekomentuju. Protože hejter je vlastně z mého úhlu pohledu Baba Jaga, která mi nabízí jako Jeníčkovi, pojď si sednout na lopatu. Když na něj budu reagovat, jako bych si sedl na lopatu, a pak ten hejter má plné právo a oprávní a vlastně moje svolení mě do té pece šoupnu. To je krásný. A co bys naopak zkázal lidem, kteří si jdou za svým snem, třeba jako ty? To je přeci to nejkrásnější, co život může dovolovat. My totiž nemáme z toho života nic jiného ve skutečnosti, v té opravdové opravdovosti, než realizace vlastních snů. Život totiž není o tom vydělávat peníze a hákovat od 8 do 5, od 4 do 4, jak se zpívá from 9 to 5. Ale jde o to, aby člověk soupeřil sám se sebou, to já dělám, vlastně tím pádem mluvím o sobě,
A jediná šance, jak ten svět a život vnímat v tom nejpozitivnějším slova smyslu, je plnit si svoje sny. I byť na malých krůčcích. Protože velké sny se nemusí plnit. Ty nejsou určeny k plnění. Ale jsou jako, protože jak se říkává, cíl není cíl, ale cesta je cíl. Ale aby člověk mohl mít cestu vůbec, musí mít cíl. To je ten sen. Ale daleko důležitější než plnění a realizace toho snu je přeci ta cesta. A ta cesta je od toho, abych se dozvěděl, kdo jsem. To je dobrý, ne? To je dobrý, já to budu rovnit. Ale o tom to je? Tesat do mraboru. Ale o tom to je? To není země. Ale bylo to krásný. Slávku, já ti musím moc poděkovat a teda dát ti velkou poklonu, že jsi to zvládnul bez mléka. To jsi fakt jeden jako stop 0,1% lidí, co tady byli. Děkuju. A tím to končí už teďka? Teď končí hlavní část a teď ještě půjdem na druhou část, kde já mám ještě spoustu dotazů. A ptá se někdo vůbec něco? No samozřejmě. No tak jdeme do toho. Tady máš ještě omáčky, to máš jako vzpomínku na tvé mohutné utrpení. Hele, kromě toho, že jsem přišel kvůli těm lahvičkám, tak Petře, děkuju. Já děkuju. Já přemýšlím, jestli tě rovnou nasrat, nebo začnem pozitivně. Natvrdo. To znamená přirozenou patlomostí, že nerozumím, budu mluvit, tak mi hodně nerozumím. Některé moje metody se za chvilku začnou učit. Vztah je proces. Vztah je dialog. Dneska jsou vědecké týmy na všechno. Hlavně, když dostanou peníze a granty. Takže jenom jak si na tom s vírou? Ale lidské poznání se nemělo by omezovat pouze na vědu. Já jsem si dělal srandu, ale... Závist se narodila v České republice. On říkal, Češi byli vždycky takový svině. Jedi třikrát týdně, čtyřikrát mnozí z nich. A usmívají se pořád na tebe. Pravda, John Cleese z Monty Pythonu řekl, že Češi mají skoro tak dobrý humor jako Britové. A to řekl jenom proto, že českému humoru vůbec nerozumí.